My jsme chtěli natočit rozhovory, kde nebudeme spěchat. Protože všichni pořád někam spěchají a nemají čas. Tak my ho máme. Budeme mluvit o tom, co je vlastně důležité pro rodinu. Budeme mluvit o tom, co si musíme pohlídat, o co musíme pečovat, na co si musíme dávat opravdu pozor. Budou to rozhovory s dvěma vynikajícími terapeuty, s Lídou Trapkovou a Vladislavem Chválou. A oni jsou autory dvou nesmírně zajímavých pojmů, a to je sociální děloha a sociální porod. Bude to dlouhé, bude to zajímavé a nikde jste nic podobného neslyšeli. Tak my jsme se vlastně před 2 lety tady potkali, natočili jsme 6 dílů rozhovoru ve 3 a měli jsme pocit, že je hotovo. Já jsem byla překvapená, že jich 6. Já jsem se dívala, já jsem tak odhadovala 3 nebo 4. No. A vlastně jsme si řekli, že se sejdeme jenom, když se objeví nějaké nové velké téma. A ono se objevilo. Roste počet mladých lidí, kteří mají zmatek v pohlavní identitě. Mají pocit, že tělo, které mají, nepatří a chtěli by do jiného těla. Takže co se děje vlastně? Co se stalo? To, když jsme se tady naposled viděli, tak toto téma už vznikalo. A jestli si, Marku, pamatujete, tak jsme říkali, až budeme vědět trochu víc, tak se ozveme. Takže tenkrát to vznikalo a my dneska za sebou máme nějaký 2-3 roky společné práce, kdy ty pondělky prakticky neděláme nic jiného, než právě, že pracujeme s rodinami, kde se řeší genderová dysforie. My jsme malý pracoviště poměrně a ta kapacita je tam malá, ale stejně musím říct, že ten nárůst, především od toho covidu de facto, kdy ty děti vypadly z toho režimu školního, tak narostlo velké množství těch dětí, které prostě se najednou necítí vůbec dobře a projevuje se to tím, že tu nejistotu, kterou mají, pravděpodobně z mnoha jiných důvodů, tak je napadá, alebo někoho napadá, jestli to není tím, že teda jim neposlouží dobře tělo v tom jejich sebeobrazu a tlačí to tím směrem, že to řešení bude, že se přeoperujou, nebo že někdo přeoperuje, ale to je třeba říct, že to není žádné řešení. To sice existuje transsexualita, to znamená vzácně vždycky byli nějací lidé, kteří opravdu nedokážou pravděpodobně dospět v tom tělesným schématu, který je jim při narození určený osudem, prostě XY chromozomy to zařídějí a s tím nejde nic dělat. Ale některý lidi vzácně, tu promile lidí, se od jak živa se to stávalo, že někdo se necítí dobře v této figuře, kterou má a těm opravdu je možný pomoct tím, že se vlastně udělá lepší převlek a převedou se do ty skupiny toho opačného pohlaví, aby mohli taky fungovat ve společnosti. Jako... Dobře, ale bylo jich, jak říkáte vy, promil. Stabilně velmi málo. Tak, a dneska... Strmě, když se podíváte na ten graf, tak tam je vidět jednotky případů ročně, nebo dokonce několik let vůbec nic. A říkám, jsme malý pracoviště a sexologický. A najednou od toho roku 19 to takhle stoupá. Takže my jsme si spočítali, že máme za sebou asi 52 rodin, se kterými jsme to viděli. Zpočátku to byly třeba transsexuálové a čím dál častěji jsou to případy, kterým se říká genderová dysforie. Jsou to děti, které se nesedí dobře v tom svým pohlaví, který jim určuje nějaký osud. To znamená ženský nebo mužský osud. Já se potkávám s tím, že někteří rodiče anebo kantoři ve školách jdou těm dětem strašně jako naproti, v dobré víře a vlastně se dostanou jako do pasti, že ustupujou, až neví kam. Nejčastější otázka, kterou mě se ptají kantoři, ráno přijde Monika do školy a řekne, já jsem Aleš a říkejte mi Aleši, volejte mi Aleši, jinak já nebudu poslouchat. A teď je ten přístup správný, že já jdu hodně naproti s pochopením, s citlivostí, s empatií, s respektem. Kam to povede, když to bude moc? No, mně se zdá, že základní potíž je, že se díváme jenom na to dítě. Už když to takhle říkáte, Marku, tak mluvíte jako kdyby vy jste byl ten fokus a mluvíte o tom dítěti, ale tam přece, když ten učitel má potíž s tím dítětem, tak už
to patří do toho jejich vztahu. To znamená, jednak to dítě se nějak cítí, ale taky něco prožívá ten učitel, který má před sebou dítě, který se chová nějakým pro něj neznámým způsobem, se kterým se ještě před 10 lety třeba vůbec nesetkal. A jde o ten vztah. Takže jakmile, dokud se budeme dívat jenom na toho jednotlivce, tak spoustu věcí nemůžeme pochopit, protože spoustu věcí, s kterými to souvisí, tak patří do mnohem širšího záběru vztahů, především dyadického. No a když jsme u dětí, tak samozřejmě dyadického vztahu s matkou a s otcem. Takže v tomto smyslu tady můžeme dobře navázat na všechny ty předchozí díly, protože nemá smysl si prohlížet poruchu příjmu potravy, jak jsme v těch minulých dílech mluvili, jak nemá smysl si je prohlížet bez v užším systému, než je ten trojuhelník matka, dítě, otec, tak zrovna tak tu genderovou dysforii, když budeme se snažit ji pochopit bez tohoto rozšíření, tak nebudeme vědět nic. Nikam se nedostaneme. Ne. Já se teď zaměřuju vlastně těma otázkama, jenom na to dítě, co s ním je, a vy mi říkáte ne. Tam musí být vzadu je táta, máma, to je trojuhelník, minimálně, a pak je tam ještě do toho vstupu já. Ano, dobře, samozřejmě. ale já se setkávám s tím, že dneska ta výchova je jiná, opravdu je tam pro mě někdy až přemíra respektu, která ty rodiče vede někam, kde si s tím potom neví rady, protože ano, my ti rozumíme, my tě respektujeme, a pak to nefunguje. Rozumíte mi té otázce? Ano, já si myslím, že to navazuje na ten změněný výchovný styl, který hodně respektuje všechny potřeby těch dětí a vlastně nenutí někdy překonávat nepříjemnosti. A ono se to týká především, ta genderová dysforie postihuje především děti, kterým se říká z jiného úhlu pohledu, že jsou to emočně nestabilní adolescenti. Oni mají opravdu velký potíže se sebou. O tom není vůbec sporu. Oni se nacházejí v těžkém i psychofyzickém stavu, protože to tělo je rozrušuje z každého úkolu a z každé nepříjemnosti a s tím, že jsou vydaní a pozorovaní zvenčí, tak se bojí, jak jsou vidění. Ale já se chci vrátit k těm odborníkům, jako je třeba ten učitel, co má dělat, ale já jsem lékař, sexolog a spoustu kolegů lékařů jim taky vyjde vstříc. A já vám řeknu proč. Když totiž když přijde, to dítě, když přijde s tím, že se cítí být v opačném pohlaví, to znamená, chlapec přijde s tím, že je dívka, nebo dívka, že je chlapec, a že to chce do toho jako změnit, tak a to už má za sebou možná 2 roky vnitřní nějakého sebeuvědomovacího procesu. Přemýšlení, boje a není to jednoduchá věc určitě, to rozhodnutí. A když už s tím vyjde ven, tak už vlastně toho chce dosáhnout. A když ten odborník, se kterým se setká, nebo učitel, ale především ten odborník, lékař, řekne, tak jo, tak to předěláme, jsi prostě v jiném cizím těle, to je jasná věc, počkáme 2 roky, ale já ti budu tady podporovat, tak jim se strašně uleví. A ten lékař, když vidí, že se pacientovi uleví, tak to pokládá za dobrou práci přece. A opravdu si nemyslím, že jsou jako praštění ty kolegové, když na to hodně rychle skočí a řeknou, no to je úžasný, pojďme operovat hned v 5 letech, nebo já nevím, to je extrémní, ale tlačí se to do stále nižšího věku. Ta touha těch lékařů, kolegů je, aby jsme to odhalili pokud možno hned a to dítě nezatěžovali tím procesem toho sebehledání, ale to nejde. Ten proces je prostě fyziologicky přirozený a je nezbytný, tam nejde jim jako ulevovat v tomhle směru. Jo? Ale chápu ty lékaře, kteří řeknou, pojďme operovat. Ale přitom je jasný, že opravdu nelze to dokončit, nelze změnit to pohlaví jinak než formálně, protože v každý buňce zůstane XX u dívek nebo XY u chlapců chromozom. S tím se nedá nic dělat. Oni si ponesou i tu svoji povahu i v tom novém těle, by se řeklo, nebo ne, ale převlečeným těle do dalšího života. Takže když já budu učitel, nebo budu lékař, nebo jsem táta a přijde mi doma dcera a řekne, říkejte mi Aleši, já nejsem Monika, co já mám dělat, já tomu nastavím nějaký pevný mantinel s nějakým pochopením nebo nějakou láskyplnou hrubost, protože já se setkávám s tím velmi často, jsou tam boje, je to prostě jako vyhnané do extrému. Na jedné straně absolutně z toho všechno je možné, všichni se předělíme na holky, a na druhé straně zesměšňování, prostě ironie, jakoby pohrdání, co tady vymýšlíte, válku na vás, hlad na vás, co tady blbnete.
Takže máme dva poli. Co je ten vlastně, jak to udělat, abychom to jako dobře vyřešili? Co mám dělat jako táta? To je hezký příklad, jak říkáte, přijdete domů a dcera nebo syn vám řekne, že chce být v druhém pohlaví. A já bych se vás zeptala, a co v té chvíli cítíte vy? Jak se máte vy, když vám tohleto ta dcera řekne? Zmatek. Strach. Co to krucifix je? Přece to mě se nemohlo stát. Ale co to je? A ohrožení samozřejmě. Já to nechci. A ještě bych k tomu přidala, že budete pravděpodobně nejistý, protože i ti doktoři říkají, že je to možné přeoperovat, že dokonce i lékař vám řekne, že se vám narodilo dítě, které se narodilo do špatného těla. Tak co si o tom pomyslíte? Jsem zatlačený do kouta. Nevím, co mám dělat. Tak věříte tomu doktorovi, nebo věříte sobě, nebo věříte tomu dítěti, nebo co? Ne, věřím sobě. A čemu teda věříte? Věřím tomu, že to tak není, že to je jenom přechodná doba, že to nějak zvládneme, potřebuji informace, chci to zvládnout. Ale zdá se mi ta pravděpodobnost, že by to byla pravda, strašně málo. A to jste, málo. Markovi, a teď si představte, že na vašem místě je nejistá matka, která bilancuje, která se bojí, že je špatnou matkou. Teď jí někdo, a odborník, který je teda autorita, tak jí řekne, že to předěláme. Že se to dá předělat a že hlavně, aby to dítě bylo šťastný, s tím ta matka může souhlasit. Současně ale má svoje nějaké instinkty. Ty instinkty říkají, když já jsem porodila holčičku, to není přece, ještě do 10 nebo do 9 let jsem to měla bylo holčičku. všechno takzvaně v pořádku, že? Takže ona bude v hrozném zmatku a jsme u toho vztahu. To je to, o čem upozorňuji, na co upozorňuji, že ti lékaři taky pořád léčí jednoho člověka a pak taky uznávají, že teda je tam nějaký kontext. Ale že ten kontext je klíčový, nebo ve škole je to samý. Učitel je zaměřený na jednotlivý žáky v té třídě, i když je tam má 30 nebo 40, tak je zaměřený na jednotlivce. Ale to, že ty věci se dějí cirkulárně mezi náma, tak to vypadá ze zorného pole. A když takový dítě přijde a dokonce už rozhodnutý, my známe takový děti, některé děti jsou pořád ještě nejistý, ale některé děti, zvlášť z těch sociálních sítí, jsou už přesvědčený, že to tak je, že když přijde na nějaký ten TikTok nebo kam, tak přijde a řekne, já nejsem Barbora, ale já jsem Max, tak oni všichni řeknou, tak jo. A takhle to dítě na těch sociálních sítích žije. A výsledek je, že přesvědčený, že si to musí jenom prosadit. A přijde domů, tak jak byste řekl ten příklad, a už je přesvědčený, že ten svět okolo mě jenom nechápe, ale že je potřeba, aby celý ten svět se mi přizpůsobil. Ale pozor, ještě složitější to tím, že v některých těch případech, nějakým promile případů, opravdu jde o transsexuála, kde by bylo potřeba pomoct. Tak. A v mnoha jiných to tak není a můžeme počkat, dokonce musíme počkat, až dozraje ten člověk. A oni se cítí stejně špatně. A vypadá to stejně, podobně, říkají stejné podobné věci. Dokonce víme, že ta skupina těch genderových dysforií, oni se to dokonce vzájemně učí, ty básničky, co mají říkat, aby dosáhli svého, čili on je s nima trochu těžký kontakt. A těžko se s nima pracuje, protože to nebývá často realistický, to, co říkají, to mají naučený někteří z nich. A náš úkol je získat je pro ten rozhovor, aby jsme vůbec o něčem mohli mluvit a nebyly to básničky jenom. Získat je do vztahu. Do vztahu, samozřejmě. Ale to je hrozně těžké. A já chci ještě dokončit v tom, že potíž je, že my nemáme žádný objektivní test, který by nám to potvrdil, že to je to nebo ono. A v případě toho transsexuála je to dobře to podpořit a ulevit a jít vstříc, a na druhé straně tomu genderový dysforii nesmíte to dokončit, pokud je to genderová dysforie, to znamená přechodný stav, který může dozrát do dobrého výsledku. A teďka celou tu dobu to nemá být vaše přání, jak to má dopadnout, ale musíme být vstříc tomu dítěti, který nějak... A jak ono to má vidět, když je v tomhleto zmatku samo. Takže fakt je to jako... Možná bychom se mohli chytit taky nějakých celosvětových trendů, které vidíme. Tam, kde začali nejdřív s tímhletím, to už je řada let,
tak v těch státech severských, v Americe, v některých státech amerických, Spojených států amerických, tak tam už dneska je jasný, že je to problém a začali ustupovat od těch radikálních řešení. Dokonce je zřejmé, že nemáme dost důkazů, že to pomáhá, ty předělávky. Jo. Takže Švédi, Finové, Norové, Dánové, myslím, že i Amerika taky. Některé státy v Americe už jsou jednoznačně v tomto smyslu konzervativní. A opatrně se mluví o tom, že někoho předělali a on chce zpátky. Že? No, to bohužel přibývá případů, který se prostě nepodaří v tomto smyslu. Oni si to prosadějí. U nás je to třeba jeden dekan nedávno rozhovor s Danielem, tuším, že Daniel Black, jako nový jméno, předělaný a je to možná mu je 24 a velmi pěkně svědčí o tom, jak byl vlastně zaskočený tím, že věřil, že doktoři vědí. Že on se takhle cítil, říkal jim to a oni mu prostě potvrdili a provedli ho tou tranzicí. No a pak se ukázalo, že to je špatně. Já vlastně, když jsme natáčeli ty díly před 2 lety, tak já jsem se od vás naučil, že opravdu se jako nezaměřovat na to dítě, že co je s tebou v nepořádku, ale na to, že je tam za tím nějaká rodina a pracovat se všemi. Já od té doby to říkám na přednáškách a vždycky se na vás vzpomenu, protože jsou všichni překvapení. Oni k vám dovedou dítě a řeknou, opravte nám. A říkám, kde máte tátu, kde máte mámu, kde máte babi, dědu a sourozence. A vy vlastně o tom ty mluvíte znovu, že získat ho do vztahu. No. Takže já, když vlastně budu mít doma tu Janu, která chce být Aleš, tak já v první chvíli to chci, ať to není. A okamžitě s tím něco udělat, ale vy vlastně říkáte, že my musíme spolu mluvit. No ono se to postaví mezi vás dva. Je to velká, stejně jako u té anorexie, když to dítě nechce jíst vůbec a hubne, je ohrožený, tak táta je hrozně ohrožený tím. A máma. A já to chci silově řešit, změň to, ať to je pryč. Ale tudy to nejde, protože tím zhoršíte ten vztah. Takže já co udělám? Tak já začneme mluvit spolu. No. A umíte to? No, ne. Já vím, jak to je, já vím, co je moje pravda a buď to bude tak, jak říkám já, nebo to bude tak, jak říkám já. A hotovo, že? Silově prostě to budu řešit. Já jsem chlap a chci to přece, jo. Tak já vlastně to nepomáhá. Já to neumím. Vy máte krásný mužský jazyk, který je takovejhle silový. To je další věc, která se v současném světě úmyslně a vedeně se smazává. Začíná se tvrdit, že je jedno, kdo je muž a kdo je žena. A přitom si to pletou, my nemluvíme o mužích a o ženách, ale mluvíme o mužském a ženském jazyce. A toho mužského a ženského jazyka jsme schopni jak muži, tak ženy. Tak. Akorát, že to máme jinak namíchaný. Když to u vás teď, jak jste se před chvílí vyjadřoval, tak to bylo jasný, to byl chlap. A ve mně jako v ženě se zvedala, jsem si představovala, jaký by to bylo, kdyby na vašem místě byla žena. A to dítě k ní taky přišlo a přichází k těm matkám. Tak matka se lekne, vidí, že to dítě si nevymýšlí, že to není žádný truc, že je nejistý, projevuje se smutně nebo depresivně, zavírá se, není schopný toho kontaktu. No pochopitelně, že o něj začíná mít strach. To se to děje. Tak je nemocný, nebo já jsem špatná matka. Takže na to nepůjdu tím silovým způsobem, ale budu přemýšlet, co se to teda i v historii naší od samého narození mezi mnou a tím dítětem stalo. Takže jsem přišla už po 6., po 7., po 15. z práce, unavená a ono to tam pořád je. A já teda si mám sestavit a říct, nebo zamyslet se nad tím, proč se to stalo, nebo co to moje děcko k tomu přivedlo. No, tak a teď, když je ten vztah partnerský, kdy my jsme byli partneři, tak rodičovský, tak v té své nejistotě se budu snažit získávat někoho třetího, kdo by nám s tím pomohl. A když mám vedle sebe prima chlapa, tak to s ním začnu probírat. A už se začínáme starat o to, co s tím naším společným dítětem dělat. Když budu žena, která se nemám o koho opřít, anebo mám vedle sebe prima chlapa, ale rozhodně na ten jeho rázný jazyk nedám, teď mi to dítě poškodí,
Když podívejte se, jak se to dítě bojí, že není na světě dobře a ten mužský na něj začne takhle hartusit, tak to teda se ve mně zvedne taky mužský jazyk a začnu se s váma prát, že teda tudy ne. A konflikt je na světě a nikdo, ani v žádném z těch vztahů není klid, není spokojenost. Já vás poslouchám a pořád mám pocit, že se nabíhají mi obrazy ze seminářů, když jsem něco podobného řešil s lidma a myslím si, nevím, jestli mám pravdu, ale že většina těch rodičů si pořád, je tam strašně dlouhá fáze, ať už přestane to naše děcko blbnout. Jo, že já si s váma sednu, uděláme si ten partnerský rozhovor, říkáme, to, Pane Bože, já jsem v pohodě, nic se mi nestalo, jsme 100% přesvědčení, že máme pravdu. A ona pořád říká, ne, já jsem Aleš. A teď co já mám v tom dělat, když my teda jsme se shodli a ona pořád jede a silou to teda nejde, ale ani vlídným jazykem to nejde. Co mám dělat? Znám rodinu, kdy si z toho dělají legraci a kde ráno vstanou a otec se zeptá svý dcery, se kterou má výborný vztah, tak se jí zeptá, tak jak se dneska cítíš? Jo. A ona mu řekne, dneska se cítím jako židle. Aha. Já si teď ale nedělám legraci, když o tom mluvím. Protože to, když ta dcera řekne, já jsem dneska židle, tak dává tomu otci najevo, že ona se musí cítit podle sebe, jak chce, a že ten otec jí do toho nemá co mluvit. To znamená, když je v té fázi dospívání, tak je to úplně senzační, protože ona dává od sebe, a ten otec jí dokonce dává požehnání pro to, že ona už není jenom otcová holčička, která ho bude poslouchat jako donedávna, ale že se potřebuje šprajcovat. A to je přece základní vývojový úkol dospívání. Já vím, ale když rozumím, souhlasím, ale teď to mě zase jako startuje. Dobře, ty se cítíš jako ráno jako židle, v poledne si jako kancelářská spojka, večer si majonéza, v pořádku, ale já vidím, že teda jdeš blbě. Tak. A já mám o tebe fakt starost, jako... Tak. No nevím, jestli zrovna tohle, ale jestli posoudit, že to je blbě, ale teď kromě toho máte na ně nějaký požadavky. Koukej, tak jako oblečeme se a jdeme do práce a jde do školy a kdo nakoupí, anebo možná, že máma dneska a vlastně no, máma tady není, tak to budeme vařit. Prostě to neznamená, že když jsem, jako já bych to jako nepřeháněl, tak když jsem místo holky kluk, takže jsem přišel o všechny úkoly. To není pravda. Jo, tak. Pořád tady jsou. Rozumím. Všechno ostatní platí. Překvapení bylo, když jsme se některých tátů ptáme se všech, co se změnilo pro něho, když je to teďka, když se jeho dcera chová jako kluk, nebo cítí být jako kluk. A on nám, když si pamatuješ, táta říká, no já jsem se o ní přestal bát, když je kluk, tak už se nemusím bát. Překvapivá věc. A protože opravdu se otcové nebo rodiče obecně mnohem víc, řadu století, bojí mnohem víc o dcery, než o syny. Mně se líbí věta, vlastně všechno ostatní platí. To je ta betonová zeď. Asi úkoly, povinnosti, jasně. Fungování, to, že si holka znamená, že, škole to samý. Že nestáváme. Jasně. A oni ty děti strašně rádi provokujou samozřejmě. A když už přijdou na to, že když se takhle blbě cítí, takže to můžou nějak využít například ty provokaci, ne, že by to asi takhle řekli, ale dělají to. Třeba řeknou, nebudu odpovídat, dokud mě nebudete říkat Franto. Jo. V škole jsem teda Maruška. Tak dokud mi neřeknete mužsky, tak já teda neodpovídám a nehraju na školu. Dobře. Tak Franto, jestli chce, nebo vyvolám dítě, který je třeba dítětem manželů Novákových. Je tady takové dítě? Ať je, co je. Přece chci po něm nějaký úkol. Co já mám posuzovat, jak se cítí? To já přece nemůžu. A v tom mají pravdu, že oni se nějak cítí se mizerně. Já mám příklad dokonce, že oni to někdy neumějí popsat, ale když už to umějí, tak to bývá strašně pěkný, co popisují. Slečna, moc hezká holka, která je hrozně nejistá a říká, já se ráno oblíkám podle toho, jak se cítím. Tak když se cítím jako bezvadně jako ženská, jako holka, tak se obleču šaty, sukni a jdu do školy. Jenže já už v poledne se cítím tak blbě, že si to vyčítám, že bych nejradši byla v kalhotech. To znamená, že jí to osciluje i během dne, že teda ráno ještě klidně může být jako holka, jenže pak přijde na veřejnost. A ta veřejnost co dělá? Očumuje ty holky jako sexuální objekt. A já si myslím, že jsou strašně na to senzitivní.
Můžu na něco upozornit, co se děje teď tady? No. Jak se nám tady míchají ty dva jazyky. Jeden můžeme nazvat maskulinním, vy jste tady dva chlapi, takže vždycky čas od času přitvrdíte. To drtíme. Ale pak i vy, nejen já, začnete brzdit a začnete říkat, no jo, ale ty děti se cítí opravdu hodně špatně. A to je, tam sáháme na ten feminní jazyk. Ano. My tady máme, možná, my jsme kdysi se zamýšleli, když jsme to začali tušit, že v rodinách maskulinní a feminní jazyk, a že se nedělí na muže a ženy, že ženy nemají jenom ten feminní a mají taky ten maskulinní a muži mají taky obojí. Tak jsme se začali zamýšlet nad tím, v čem se to vlastně liší. A my jsme připravili, zkusit vzít jednu ceduli. Vy jste vlastně vždycky říkali takovou hezkou věc, že v každém muži je kus ženy a v každé ženě je kus muže. A mluvila jste vlastně o zlatém řezu, že ve mně jsou 3 díly muži a 2 díly ženy a u vás to naopak. A že dokonce, když my budeme spolu jako partneři, tak se doplňujeme a ladíme. Já ustupuju, vy tvrdíte. Ano, to není nic originálního, o tom mluví Yin-Yangová teorie východní, anebo i jungiánská teorie mluví o animě a animovi. Čili nemluvíme o něčem, co jsme objevili, ale hledáme, jak to v té praxi a k čemu to vlastně všechno je. Ale dejte pozor, už jsem zaslechl nějaké kruhy mluvit o tom, kolegy vědce, že tahle teorie už je dávno pryč. No není pravda, ta je tady pořád, protože to opravdu ty 2 vlastnosti tady jsou. Mimochodem je to potvrzený velkým výzkumem jazykovým, po celém světě ho dělali. Ty rodiče opravdu se všude na světě takhle lišej. Ten náš mužský jazyk je prostě vyžadující. Jednoznačně, jednoduchý. Máme menší senzitivitu pro ty děti. No? Takže pojďme ukázat ty cedule. Jo. Můžete si ten seznam můžete klidně doplnit, to je tak ad hoc, jsme se zkoušeli, jsme si my dva spolu domluvit, v čem vlastně ten rozdíl, ale už je to někdy v 90. letech jsme si to začali uvědomovat v té rodině. Tak ten feminní jazyk je akceptující. Všechno, co ke mně přichází, tak můžu na to říct, aha, takhle to je, fajn. Rozumím. No, když to ten náš je samozřejmě vyžadující, to znamená, že já vím, jak to je a vyžaduju, aby ten druhý to taky tak věděl. Přesně. To je konečně tím něco... Moje jistota. Co rozumím. Ano. Bordel, bytě, zdravé dítě, říká matka. No to já samozřejmě chci, aby byl pořádek, protože pak vím, kde co je a můžu se na to spolehnout. Má si to uklidit a pak se budeme bavit. Tak. Ten feminní jazyk je taky podporující. Tím, že akceptuju všechno, co to dítě dělá, tak ho tím podporuju, tak ho tím odměňuju, sice taky občas přitvrdím, ale to už stáhnu do toho druhého jazyka, ale vlastně to dítě dělám dobré prostředí, bezpečné prostředí pro to dítě, aby ono samo vrůstalo do světa, aby ono samo dělalo chyby a přicházelo na to, co a jak chce dělat. No, když to ten náš je samozřejmě omezující nebo vymezující, takže my tam dáváme hranice. Jako tam ne. Jo? To dítě dokonce, když je v pořádku, tak se otáčí a dívá se, když něco dělá, jak to dopadá. Jako jestli my máme ten výraz podporující, jako maminkovský, anebo jestli teda jako jsme velmi napjatý, co to bude. Jo. Zvířata to nedělá jinak. Kočka takhle pozoruje svoje koťata a oni taky se někdy otáčí, co ona jako na to, protože ona jim je jinak majzne. A dělá to teda v jednom rodiči, ta kočka. Ale my máme tu možnost a ta složitá výchova dětská nebo dítěte lidského je v tom, že potřebuje ty dvě ohniska, které se liší. Takže my řekneme, tak to teda ne, takhle to nebude. Budeš to dělat, jak já ti říkám. Takhle se drží lžíce, takhle se drží tuška. Jo, to je ten náš. Ten feminní jazyk je taky jazyk, jestli je to vůbec jazyk, je to projev taky, ten je pasivní. Mně je naprosto přirozený mlčet, poslouchat. To není pasivita jako laxnost, ale já jsem jako houba, vnímám ty podněty a ve mně uvnitř se něco děje a nestojí mi za to hned jako vstupovat do vašeho dialogu například. Respektive, když mě to začne rozčilovat, tak se ve mně zvedne ta schopnost mužského jazyka. A zasáhnu. Ale v skutečnosti ten feminní jazyk je
pasivní a vyčkávající. Já musím, a jsem proto byly připravovaný tisíce let, když to dítě ještě neumí mluvit, tak já prostě musím počkat, jestli kdy chce papat, kdy chce kakat, jestli tohle to, co teď pláče, tak jestli je to proto, že je vzteklý, anebo že mu něco je, jestli ho bolí ucho a jak mám poznat, jestli ho bolí ucho, anebo jestli ho bolí bříško a jestli mám jít k doktorovi, anebo na to stačím sama. Prostě musím počkat a dobře pozorovat to dítě. To je ta aktivní pasivita nebo vnitřní aktivita. Já to všechno přikládám na tu genderovou dysforii, vlastně teď, jak mi ano, k tomu potom budeme směrovat. Čekám, zjišťuju. Musím čekat, o co vlastně se jde. A jak jinak, než že to dítě pozoruju a že se snažím být s ním v kontaktu. No, ještě ten náš mužský jazyk je prostě aktivní a samozřejmě vymáhající. Jo. Vlastně používáme i takový jako jazykový operace, který toho druhého prostě nutějí do toho, jo, tlačejí do toho, takhle to bude a ne jinak. Někdy i praštíme do stolu, to patří taky do jazyka v tom smyslu, tady je ta tečka, nebo how, říkali indiáni. Jasně. Domluvil jsem. A jinak to být nemůže. Jo. Takže i ta představa, že to musí být tak, jak se to, protože já mám přece nejlepší řešení. Takhle vypadá mužský. Jasně, to by ho měl jiný, že jo. My taky vytváříme prostor. Ostatně v té děloze taky vytváříme prostor. A dokonce tak geniálně, o tom už jsme mluvili asi minule taky. Že je to tak akorát, že to dítě ani netísním, ale taky to dítě nemá svět bez hranic, který zbuzuje v malém dítěti nebo v jakýmkoliv člověku zbuzuje úzkost. Potřebujeme být ohraničení. No, jenže my jsme ty, kdo jsou strážci, ten jazyk mužský, nebo náš způsob vidění světa je právě omezující, protože hlídáme ty hranice. Tady končí, tady se zastavíš, dál už ani krok. Jo. A ještě jsme schopni je bránit, ty hranice. To znamená, že vyrazíme do střetu, i třeba agresivního, protože někdo ty hranice porušil. To je to naše naštvání, když ten druhej to překročí. No, ty děti samozřejmě to překračují pořád. A teď je o to, jak zasáhnout, aby nás pořád měli rádi a my je. A přitom jsme... Strašně nerad toho vstupuju, ale jenom jako naprosto souhlasím, ale řekněte mi, jak já jako táta mám bránit tu rodinu, jako vůči sociálním sítím. To je průraz. To je bohužel úplně rozražený dveře. Úplně rozražený dveře. Ale vůbec nevíte, kde to dítě se pohybuje. Nemáte odkud to vzalo, jak tam je. Tak jenom omlouvám se. Ne, to tím souvisí. To je opravdu ten kabel, ten vede, ten svět přinese přímo do toho hnízda a vy nemáte šanci to vůbec kontrolovat. No. A dokud nebyly sociální sítě, tak byla otázka, které intervence státu rodině jsou opravdu pomáhající, že podporují rodinu jako celek, a které intervence státu dělají podobnou, ne tak intenzivně, ale podobnou špatnou službu rodině tím, že některé funkce přebírá na sebe. Jasně, ale teď dneska opravdu ty sociální sítě, internet, porno, vyrazily dveře. Strašlivý. A já vlastně už nemám vůbec vliv na tím, co k tomu dítě jde. Ano. Nejde to. Ano. Co já s tím mám dělat, že jako táta, nebo který přirozeně chce bránit. Dokonce jsou rodiče, který to, přestože u nás jako je jasný zákony na ochranu dětí, třeba před předčasným sexem, do 15 let to je tabu, to prostě není možný, tak já znám rodiče, který vědí, že dítě je od 12, od 10 let je závislý na pornografii, říkají. Prostě je denně na pornografii, konzumují a oni mu nedokážou tom zabránit. To je totální selhání, jako to ochranitelské. Prostě, protože ten instinkt toho dítěte hledat ty vzrušující zážitky, ten je přirozený. A když jim to nabídnete, no tak co mají dělat jinýho? To je prostě... No pojďme ještě k tomu konci. Ještě poslední, na co teda my jsme přišli, tak jsme si říkali, že pokud já jsem ve své feminitě, ve svém ženství, tak funguji v sítích. A ta hierarchie vaše mužská, tak mě fakt jako... je jedno. Jako jestli mě pustíte první do dveří nebo druhou, tak to je prima sice, jestli je to součást vaší nějaký péče, ale je mi to fuk. Jako to, že bych dělala někde nějakou šéfku, pokud jsem ve své feminitě, tak mě to fakt nezajímá. Já mám nad sebou moc ráda prima šéfa. Ale pokud ten šéf nefunguje,
tak se ve mně zvedne schopnost vašeho mužského jazyka a prostě ho smetu. Dobře, tak ale já chci hierarchii, uvědom si, s kým mluvíš. A tak o co vám teda jde? Jako, když počujete o ty sítě, aby tam bylo doma dobře, to je ta síť? No v té síti to je ten vztah. Ten vztah, aby měl každý svoje místo. Ve kterém já pořád jsem nastavena a znova říkám, že jsme tím pěstovaný tím, že jsme museli vychovávat, nebo musím být kojencem dokonce ve vztahu. Tam je důležitý, tam se taky vyvíjí ten vztah. Tak, že v tomto vztahu jedině já pořád vlastně pracuji mentálně, jak se to dítě cítí. Tomu se říká vcítivost, empatie. A toto dělám, pokud jsem opravdu ve své feminitě a pokud ji dokonce pěstuju, tak se mi ta schopnost empatie zlepšuje. Zkušeností a tak dále se mi zlepšuje. A tak já jsem vcítivá i ke svému manželovi. Dokonce. Takže on něco tvrdí a já si říkám, to nedává smysl, to snad nemůže myslet vážně. A šrotí mi to v hlavě a pak řeknu, poslyš, a nechtěl bys to takhle? Ne, nebo nejde o tohle? A on v první chvíli teda se vzepře, přece ženskou nebude poslouchat, protože je ve své hierarchii. No a za 3 dny možná přijde, protože o tom přemýšlí. Možná, a objevuje možná taky svoji feminní stránku. A bude za 3 dny schopný se se mnou bavit o tom mém nápadu, jestli na něm něco je, anebo není. A nebo mě vysvětlí, že teda opravdu já jsem vedle a že jde ještě taky o něco jiného. Vy prostě chcete, aby doma bylo dobře, aby tam byla dobrá atmosféra, aby se tam lidi cítili dobře, aby měl každý svoje místo. Aby měl každý svoje místo. To je ta vaše síť a já potřebuji, aby ty věci fungovaly. Jenže my... Tak, ale pozor, pořád jenom, když jsem ve své feminitě. A je hrozně prýma mít vedle sebe chlapa, který má taky v pořádku tu svoji feminní složku. Vy taky nejste. Ono to není buď a nebo. Rozumím. Pořád celý svět se chová, jako kdyby byli muži a ženy a ten rozdíl jako je špatně. Možná proto, že taky už dneska lidi cítějí, že my ženský jsme schopni fungovat jako chlapi. Určitě. A že vy mužský jste schopni fungovat jako ženský. A dřív tomu tak nebylo. No ale víš co, to mě napadá, jestli to náhodou není tak, že vždycky ty kultury, které chtěli zachovat plodnost, oni to takhle asi nevěděli, nebo oni to měli většinou nějakým způsobem opředný nějakýma bájem a původně ani nevěděli, že třeba sexualita souvisí s plozením. To nebylo tak úplně zřejmé, protože to trvá dlouho, než to vyleze, že jo. Ale vlastně všechny ty kultury, jak je známe, tak pečovali o ten rozdíl mužsko-ženský. Vlastně pečovali o to, aby to ženství bylo chráněné. Tak to konec konců ta Yinangová teorie čínská říká, jo, moc hezky to popisuje, že ten yang, to mužství vlastně ochraňuje ten prostor, ve kterém může existovat čas typu kairos, tedy čas ke zrání. Ano. Není rušený zvenčí nějakýma zásahama. Vlastně toho je krásný příklad toho těhotenství. My tam nemůžeme do toho vlízt a čekat, aby bylo tlačit, aby bylo rychleji dokončený, aby byly větší nožičky nebo ručičky. To nejde. My musíme počkat. Jo? A tohle to je vlastně typický příklad toho ženského světa, ale musí to někdo a něco chránit zvenčí, aby to nebylo napadený. A to ty kultury vždycky měly. Jenomže ono se stalo něco takového, že totiž to chránění může být taky nástrojem ovládání. A to si myslím, že se bohužel stalo. To není teď novinka. To bylo leta. Mnoho generací. Ta mužské chránění taky může omezovat to ženství jako takový, terorizovat, zneužívat. A tohle všechno se taky dělo. A podívejte se, jak zase nejsme u jednotlivců, jak nejsme u té ženy a u toho muže, ale už mluvíme o tom vztahu. Já mám rád tu linku, která začíná někde před 150 lety a kdy jsme žili všichni na poli, 90% z nás byli rolníci a tam to bylo jasně daný. A pak průmyslová revoluce, první světová válka, druhá světová válka, někdo dokonce označuje první světovou válku jako první feministickou revoluci a vlastně po druhé světové válce, která je označována jako definitivní zúčtování s mužem a říct a dost, takhle ne. A ta žena probouzí v sobě toho muže a začínáte být lékařky, právničky, manažerky. A mně se zdá, nebo to, co já vidím na seminářích, je, že tam mám silné ženy, které někdy
až moc, a řekl bych převzdělané, které mají tak tvrdé požadavky na toho chlapa, že on vlastně je upozaděný a je z něho místo jako pevného nějakou pilíře spíš skořicová rolka z komedii na hlavě, která se vcíkuje do svého dítěte a vlastně dělá doma druhou mámu. Ale jak vás poslouchám, tak to prostě nemůže fungovat takhle. No, mluvíme teď o tom, že se ten pár mužsko-ženský od nevidím pořád nějak vyvíjel. A když mluvíte o té ještě fázi před 100, před 200 lety, možná, že bychom mohli jít do doby Boženy Němcový, tak ten svět mužsko-ženský fungoval, takže jsme byli v nikách. Oddělení. Že jsme byli odděleni svými kompetencemi. Žena měla za úkol něco jiného než ten muž. A mně se moc nechce to dávat, když to takhle ukazuju, tak neukazuji hierarchii. Ukazuji šuplíky jako v přírodě. A každý máme svůj Jsou šuplík. tam niky a každý má svůj šuplík a tím pádem jsme se jeden druhýmu nepletli. Byli jsme na sobě závislí a když oba dělali své kompetence, tak tam byla spokojenost. To se změnilo tím, že jsme my ženy, a začalo to z naší strany, z těch důvodů, co Vláďa před chvílí o tom mluvit, že ten patriarchát byl taky ponižující a taky nás ničili a té empatie byl opravdu až někdy nula, tak se stalo to, že my jsme se dostali do jedné niky. Což je hrozně prýmá, já bych nechtěla, aby se to sem vracelo. Ale tohle je mnohem obtížnější. My ženy jsme si osvojili mnohé mužské kompetence, takže jsme vlastně nezávislí. Nezávislejší. Nebo nezávislejší, ale ženský mozek není uspůsobený pro single život. To je blbost. K tomu, abychom vychovali dítě, tak potřebujeme toho druhýho. A ne druhou ženskou, ale druhýho chlapa. Takže se chvíli čekalo, teda to mně se zdá, tu naší práci děláme 40 let, tak ještě jsem zažila v období, a ještě pořád dneska to trvá, že ty ženy si prosazují teda to podobojí vlastně a teď se čekalo, co si s tím počnou ti muži. A ty byli teda trochu zaskočení, takže se dělili, někteří byli takoví, že se snažili tu ženu zase srazit dolů, jako co to se nepatří, když to nepomáhalo, nebo některým to nepomáhalo, anebo někteří dokonce uznávali, že to je fajn, tak byli ty, který, anebo někteří zase nešli do toho souboje s tou ženou, ale zalezli do garáží a tam nadávali s jinýma chlapama na ženský. No ale pak existovala už malá vrstva mužů, kteří říkají, no to je fajn, tak já zase bych mohl teda, když ty jsi v práci, tak já s těma dětma taky umím zacházet, nebo se to naučí. A takhle se stalo, že teda vlastně teď jsme podobojí a možná, že tenhle ten proces způsobuje to přesvědčení, že vlastně nejsme žádný muži a ženy, že jsme všichni lidi a že v tom žádný rozdíl není. Možná, že jo, že všichni můžou všechno. Ale porodit ne. Tak. To je jediný, na co narazíme, že to musí donosit žena, potěhotní a porodí. A tam je ta hranice. Takže ten pokus, a on je opravdu jako velmi rozsáhlý, to není jako nějaká nahodilá věc, rozsáhlý pokus popřít tu základní biologickou danost, vlastně ve jménu dobra, že jo? Já si představuji, že aktivisti tohoto směru jsou prostě, si mysleli, že dělají dobro, že vlastně tím, že zrušejí ten rozdíl, jenže bohužel on v reálu nejde. Mají naději, že se budou ty děti pěstovat úplně v nějakých přístrojích. Možná to tak někdy nastane. Ale je to tak složitý proces, to těhotenství, že to nejde. A některé vynálezy, my nevíme, nevidíme do spad, kam to půjde. My jsme teďka, dnes jsme sem přišli, viděli maminku s kočárkem, kde to dítě, maličké dítě, je obrácený obličejem ven. To je maličká změna, ke který před časem došlo. Ty matky, děti nevidějí na své matky, ale bylo to nesený dobrou myšlenkou, aby viděli přece ten pěkný svět. Ale dítě potřebuje vidět matku. Displej pro matku je obličej, displej, to, na co se díváme, a to je obličej dítěte. A když matka nepozoruje v tom prvním roce trvalé obličeje svého dítěte, ale třeba mobilní displej, tak mu nebude rozumět. Tak nevzniká ten vztah, který je tak zásadní. A nejen obličej. No jasně, celý chování toho dítě, a dítě potřebuje vidět a zrcadlit svět na té matce, jinak ne. K čemu jsou mu ty
ty všechny věci kolem, když tam ta matka není. Jo, na celý procházce není vidět matka. No to, a to je maličkost, kterou si myslím, že konstruktéři tého kočárku vůbec nedomysleli. Ty děti jsou opuštěny už v prvním roce. Mimochodem, tomu důležitému procesu se říká attachment. A teď nedávno velká poměrně šla výzkumná studie, která ukázala, že zkoumali, jaký attachment, to znamená, jaký druh vazby mají ty děti, které spadnou do této zmatku genderové dysforie. No mají úplně stejně rozrušenou, narušenou vazbu jako ostatní psychiatrická populace. Na rozdíl od těch, kteří nejsou ani psychiatrická populace nebo pacienti, ani genderová dysforie. To znamená, řekněte mi to ještě jednoduchou větou. Co se to, ještě mi to ty děti mají stejně, ty děti, co padají do tohle zmatku, tak už zažili v prvním roce nedostatečnou vazbu s matkou. To znamená, to navazuje na něco, co vzniklo. Protože já tady pořád si čmrkám nějaké věci, říkám, odkud se to vzalo, proč to vzniklo a proč je toho tolik, protože toho tolik nebylo, že? No, ty argumenty těch LGBT a těch aktivistů, tak jsou trochu úsměvný. Ono jim to prostě nefunguje. Když se vrátím k tomu, jak jsme v té jedné nice a jak oni cítí, že teda jsme pod obojí, takže vlastně jsme všichni jenom lidi a rozdíl mezi mužem a ženou nejsou. Ale to přece toho dosáhnou pouze tehdy, když ustříhnou ten biologický kořen. S tím biologickým kořenem fakt nic nenaděláte, protože když, a existuje, já tomu, protože jsem měla v minulosti nějaký studium matematiky, tak jako když jsou daný nějaký axiomy, tak s těma nehnete. A tady platí nejméně 4 axiomy. Za prvé, s kterým nehnete, to nejde nějak vyjednat, jedině nějak násilím, nějakou umělým oplodněním a tak, ale za prvé dítě se rodí jenom z matky, nikdy zatím ne z otce. Za druhý, že dítě se rodí zevnitř ven a ne naopak. S tím taky nic neuděláte. Z toho vyplývá, že ten vztah, to všechno má nějaké důsledky, že ten vztah dítěte s matkou je vrozeně, narozením zevnitř ven, má jiný charakter než s otcem, protože k otci přichází. To je získaný vztah. To není získaný vztah, protože on je taky vrozený, protože je tam polovina, ale na té biologické úrovni právě. To nezrušíme. Ale má velkou část získanosti. Je to 50 na 50%. Takže druhý je to že teda se rodí zevnitř ven. Třetí ten axiom je, napověz mi. No, to dítě potřebuje ten rozdíl těch 2 jazyků, mužsko-ženských. Já nemyslím, to máš jako axiom, ale to taky udržuje trochu kultura, samozřejmě, že to napadení toho principu je napadení kultury, že vlastně kultura udržuje uměle tenhle rozdíl. To je pravda, že je to zesíl. Jo, vlastně to je to, co jste vy zmínil, že v každé rodině jsou vztahy vrozené a získané a že mezi nimi je rozdíl. A o tom jsme mluvili taky už v nějakém předchozím díle. To je taky axiom. Prostě z vrozeného neuděláte získaný vztah. A ten základní rozdíl mezi nimi je, ten získaný vztah je mnohem křehčí. Ten otcovský je vrozený, takže ten není křehký. A proč je křehký? No, protože tam není ten biologický kořen. Ten vrozený je biopsychosociální. A když tohle je vyrovnaný, tak to pořádně drží. Když to ten získaný vztah, a každý partnerství je vztah získaný, tak tam, kde se někdo nikomu narodil, tak ten je jenom psychosociální. Ten nikdy nebude mít ten biologický kořen. A ten biologický kořen sahá transgeneračně až do nevidím, do hluboké minulosti. Je strašně důležité, aby byli partneři, aby se jim to dítě narodilo. Když se narodí dítě, tak tam musí být ta základní část, ta bio. Ano. Máme psychosociální. A v tomto smyslu já samozřejmě soucítím s homosexuály, protože ta touha po tom dítěti nebo po tom třetím tam je nepochybná, ale pozor, to je přání dospělých. Takže já s nima můžu soucítit. Ale z hlediska dítěte ještě
chystat dítěti ještě nenarozenému, že nebude mít oba své rodiče, tak znamená, že tu zátěž nebo to přání má plnit to dítě. A to dítě vrozeně se jinak chová k matce a jinak se chová k otci. Každý mládě rozezná samici od samce. A jinak se bude chovat k úplně cizímu jakoby člověku, že jo. My vlastně na semináři se snažím říct těm lidem, že myslete na to dítě, nemyslete na sebe hlavně. Když to chápu, rozumím. Vlastně si to nemůžu představit, že bych chtěl mít dítě a nešlo by to, že jo. Ale... Mohl bych ještě doplnit. A kdybych chtěl zobecnit nebo kdybychom zobecnili ten současný stav toho zápasu nějakých dvou vyhrocených postojů, tak ten jeden postoj říká, celek je důležitý, celek, národ, nebo my tady lidi, nebo něco, a jedinec není nic. Tak jako příklad realizace vidíme třeba v Číně. Jo? Nechci říkat ani v Rusku, protože to je, si myslím, ještě něco jiného, ale taky to tam tak původně bylo. To, že budeme mít komunismus, to je blaho pro všechny, tak zabijeme, kolik chceme milionů lidí, protože ty jsou nedůležitý. To je ten jeden extrémní postoj. A druhý extrémní postoj, který se taky vyselektoval za posledních řadu desetiletí, a ten je, nebo tady je už od 20. nebo je tak dlouho vlastně, od začátku zase století 20. je svoboda jednotlivce je důležitá. Jedinec jako člověk, jedinej má, je důležité, to ostatně nedůležité. Absolutně hodnota, že? Ano, ale tyhle dvě hodnotové postoje, ty dva jsou teda úplně protilehlý. A ve skutečnosti je potřeba, aby existovali oba současně a doplňovali se. Když to oni jsou ty zastánci, nebo ty kteří aktivně prosazují ty dvě hodnoty extrémní, tak se vzájemně bijou těma argumentama. A já to říkám proto, že si umím představit, že pro ty lidi, kteří chtějí mít tu svobodu jednotlivce, i to, že je donucen tím, že se narodí jako žena, porodit, je vlastně znevolňující. I tohle je vlastně fakt, který by oni mohli říct, v extrému. Pojďme to zrušit. No. Ale ono to zrušit nejde. Já chápu ten důvod. A chápu i dokonce i tu polohu těch, co mají za největší hodnotu tu společnost. Protože přece tady potřebujeme přežít všichni jako celek. My potřebujeme přece se o sebe se domluvit všichni a dělat něco takového, abychom tady nevymřeli. Takže jak je možný jenom jeden z těch pólů hodnotových jako prosadit a ten druhý zabít? To nejde. No, pořád jsme u toho zužování zorného pole a rozšiřování zorného pole. Je to další příklad toho, že to není buď a nebo, ale je to obojí. A ještě navíc to mezi tím obojím ten rozdíl je hrozně důležitý, asi jako plus a minus pol ve fyzice. Když sjednotíte plus a minus pol, tak nepoteče žádný život, žádná energie, žádná elektřina. Musím zachovat rozdíl. Ten rozdíl je tam strašně důležitý. Přesně. Z hlediska dítěte. Když tam to dítě není, tak je to jedno. Dějte si, co chcete. Můžeme klidně žít ženský s ženskýma, chlapi s chlapama, nebo ve skupinách. Klidně. To je Jak jedno. vám to vyhovuje? Ale Jak je tam dítě? ale dítě si to začne určovat, akorát, že to nemůže prosadit v intelektuálních kruzích, to teda nemůže. To mimochodem zjistili ty jazykovědci, když zkoumali v 70. letech, jestli není jazyk v nějaké části vrozený, protože má vlastně vlastnosti, které by to mohlo, tím by se to dalo vysvětlit, proč je takhle stavěný, jak je všude po světě. Dělali výzkum, jak mluví rodiče s dítětem. A ve všech se ukázalo, že teda rozdílně, že teda my muži jsme tupější a ženy jsou mnohem citlivější, už jsme o tom mluvili, ale co je velmi pozoruhodný je, že pokud tam to dítě není, tak tenhle rozdíl není. Ten rozdíl v těch jazycích, jak jsme o nich mluvili, vzniká jenom vedle to jako ve vztahu k dítěti. To znamená, že dítě zařizuje, že se polarizujeme na tu akceptující a na tu vymezující. To není ani od žádných farářů zařízený, to není ani od žádného, to není výmysl člověka. To dělá to dítě. Ono potřebuje, aby bylo chráněný tím akceptujícím způsobem a současně, aby bylo omezovaný a mohlo růst překonávání překážek. Já rovnou dám námitku, kterou si tak představuju, že může někdo namítnout, no dobře, ale přece já, když mám ty obě schopnosti, i tu maskulinní, i tu feminní, no tak jako klidně můžu ty děti vychovávat sama, já toho druhého nepotřebuju. To taky se děje.
Ale pozor, když se na to zase podíváme z hlediska dítěte, tak z hlediska dítěte je naprosto zmatečný a nebude tomu rozumět, že maminka se v jedné chvíli chová tak, jako kdyby já byla ideální a můžu si dělat, co chci. A pak naprosto pro mě nesrozumitelně v další chvíli řekne, ale tohle nesmíš. Úplně se změní do něčeho jiného. Čím je to dítě mladší, tak tím je to pro ně nesrozumitelnější, má v tom chaos. Pak, když má tyhle ty dvě polarity stělesněný ve dvou postavách, tak se to, jako když máte ty dvě bedny v muzice, tak v každé bedny hraje něco jiného a v hlavě se to integruje, vzniká prostorový věm. Když ty dvě bedny sloučíte do jedné, tak ta muzika není tak kvalitní jako ta stereo. Prostě když jsem dítě, tak očekávám, když přijdu na svět, že tam budou dva póly, mužský a ženský. Jo, ale ty póly taky to dítě potřebuje ty póly odlišovat. Aha. A když žije ve světě, v rodině, kde ty póly, že se na to nedbá a kde je v tom hrozný zmatek, jednou se matka chová jako otec a po druhé otec jako matka a pak zase jinak, tak se nenaučí to odlišovat. A když dospěje do fáze dospívání, kde si potřebuje uvědomovat svoji identitu, nejen tu genderovou, ale jakoukoliv ještě další, tak jak to má hledat? Jak má vědět, co má být? Co má být. Takže některé děti tvrdí, ale já nejsem nic, já nejsem ani to a prosazujou si to. Ano, dokonce řeknou, já vlastně to není, když jsou opravdu upřímní a podaří se s nimi mít dobrý vztah, tak to řeknou. Aby neříkali jenom ty básničky. Ano, tak najednou oni sami na sobě zjišťují, ale toho se dopředu hrozně bojí, že jim to někdo bude rozmlouvat, ale my jim to nechceme rozmlouvat. My jenom chceme, aby byli sami k sobě otevření a upřímní, aby našli ty věci. My dokonce potřebujeme, aby oni nás naučili, o co se to vlastně jedná, přesně protože tak. já jsem tu jejich zkušenost neudělala a nemohla jsem ji udělat, protože já jsem vyrůstala do světa, který byl strukturovaný, kde to bylo jasný. No a já můžu připustit, že asi ten svět se teda změnil, dobře, ale děti, tak ukazujte mi, já bych chtěla vědět, co se to s váma děje. No a oni ale říkají, některý z nich řeknou, já ale, když budu jako to chtít vyjasnit úplně, nebo když budu upřímná, já vlastně nechci být kluk, ale já hlavně nechci být holka. Tohle je strašlivý. To znamená, že ona vlastně nechce tu linii dál, ty kultury ženský, v ní pokračovat. Viděla ji u mámy, viděla ji kolem sebe, viděla ji na internetu, viděla ji v pornografických scénách, které jsou hraný. No jo, ale to je velký průšvih, protože tím se zastavuje mateřství. A jakmile se zastavuje mateřství, tak se prostě nerodí děti a všichni jako se divějí, že ta západní společnost vymírá, ale nám se už dobře 30 let zdá, že to není nic nepochopitelného. Já mám vlastně kolega Jirka Halda, terapeut, taky hodně pracuje s puberťákama a vlastně dospěl takové větě, která mi se líbí, že on říká, já věřím tomu, že z nešťastné holky nejde udělat šťastný kluk. Takže mě zajímá, proč je nešťastný kluk, nebo proč je nešťastná holka. To je podle mě jedna věta. A druhá je, která je šílená, že já nechci být kluk, ale já hlavně nechci být holka. A to je nechci být žena. Nechci být žena, promiňte. No a ještě je to taky tak, že ty děti, my máme většinu holek, ty tady máš... Ano, když se podíváte, tak těch našich volných je 58, teda, který jsme sebrali za ty léta a díváme se na ty parametry, jak oni vlastně fungují, tak máme 46 holek, 79, to je skoro 80% holek. A jenom asi 21% kluků, který by chtěli být holky. A jsou to dva různý stavy. Ty kluci to mají z jiných důvodů, jinak to mají uspořádaný, ale taky přesvědčí je, anebo jsou o tobě přesvědčení, že jsou holky. Ale ty holky, a to je hrozně zajímavý, na tom, to se ví jako všeobecně, že na východ od nás je víc holek, který chtějí být kluci, to znamená, použilo transsexuality, tak female to male,
chtěli být radši kluci, a na západ od nás mnohem víc kluků, kteří chtěli být holky. To je hrozně zvláštní. Proč by to bylo vrozený tím, že to je se týká výzkumu z 90. let, tak to všelijak možná ještě se zase posunulo, ale rozhodně by bylo dobře sledovat ty dva fenomény, a zdá se, že jsou to dva rozdílné fenomény, když ty F2M a ty M2F. Mě napadá jedna věc, vzpomněl jsem si na seminář, že tam přijeli 3 vysokoškolačky, takové, jako byly to jako mladé, krásné, zdravé holky, chytré, jak 100 čertů, na přemýšlené věci. A teď vlastně tam s nimi trávíte 2 dny a oni odpoledne začnou mluvit o tom, že já vlastně selhávám, já to nedávám, nevidím v těch věcech smysl. Studuješ na vysoké škole, cestovala si x zemí. A kam si dala svý ženství, bych se zeptala. No, a oni mají pocit zmaru, prázdna, něčeho. Další studentka, tam jsme řešili strašně složitě zápočet, protože ona byla v Irsku a za týden ona byla v Japonsku. Ona to chce potvrdit jenom, strukturovaná, organizovaná, jako by někdo pronásledoval, rychle mluví, ale nespokojená. A možná jestli, že já se potkávám s tímhle, že vlastně krásné, zdravé mladé holky, po všech stránkách, řeklo by se, úspěšné. A oni mají pocit vnitřního prázdna a selhání a říkají, já tohle nechci. A plus ještě se mi čas stává, že na seminář přijedou máma s dcerou a oni si to tam vyříkávají, ale já nechci být jako ty. Když vidí tu zátěž, když vidí to, co ona musela zvládnout, tak já to nechci. A ta matka tomu nerozumí a cítí se zrazená vlastně. Mám podobné zážitky? To nechtěli už ty anorektický, protože to je podobný je v A nechci být jako ty, mami. No, vzpomněla bych si na jednu pacientku, která přišla, taková úžasná, vystylovaná ženská, hezká, chytrá, tak jak říkáte, svala vlastní firmu, doma bezvadného manžela, 2 dospívající kluky, respektive jeden na střední škole, jeden už na vysoký. Všichni ty 3 chlapy už měli vlastní firmy, takže naprosto úžasná rodina. Pohádka? Ano, spoustu peněz a tak. A ona mi říká, nalíčená, vypadala jako ženská, nevypadala jako 4. chlap nebo 5. chlap, 4. Tak říká, no jo, ale já se už tak asi 3 roky cítím depresivně, akorát to na mě ještě není vidět a je to jenom otázka času, kdy se to projeví, a proto jsem přišla. A já, když ji takhle poslouchám, tak se zeptáte na to její ženství. Tak jsem dala tuhletu otázku jako před chvílí, no a kam jste dala svý ženství? A ona se rozpláče. Ale ona hlavně moc dobře věděla, o čem mluvím. Ano, samozřejmě. To je řízený proces. Ona to vlastně dělá. A ví o tom. Ono je to bolestivý, když jsem žena, tak ničit svý ženství. Když ta přímíra toho, já jsem moc ráda, že mám taky tu schopnost, taky jsem vystudovala matfis a tak to není tak úplně ženský obor. Ale když toho mužského, té maskulinity mojí je moc, anebo když situace nebo okolnosti mě nutějí, abych do ní vstupoval, což mimochodem je teda i tohleto povídání naše, tady já se prostě musím furt nutit k nějakému projevu, já bych vás 2 chlapi radši poslouchala a myslela si o tom svý a úplně by mi to stačilo. Ale musím do toho vstupovat a je to pro mě velká námaha. Chlapem jsem nikdy nebyla, nemůžu vás cítit, ale představuju si, že vy to máte naopak. Ale úplně stejně vlastně. Že jste v pořádku, když můžete fungovat jako chlapi, to znamená tím svým hierarchickým bojovým způsobem. A já to jenom malýma pěstičkama můžu napodobit. A znám chlapy, kteří se podřídějí tomu feminnímu, té feminní kultuře rodiny například. A oni tak, jako já to řeknu ošklivě, oni tak jako zblbnou. Jako přestanou imponovat. Jsou to takový ty jako pastózní nebo hraničený. Nemám o co. Myšičko, tě mám rád. Ale ta ženská vedle něj přestane být spokojená. No, ale on to spoustu těch mužů dělá z dobré vůle, protože nechtějí terorizovat ty ženy, jako to viděli u svých otců. To jako, bohužel je to vlastně péče, která zase má nějaký nedobrý důsledky. Ale pojďme se vrátit tomu genderové dysforii a k tomu případně transexualitě. Což je jenom symptom toho, o čem teď mluvím. Ano, je to toho symptom, ale můžeme si klást otázku, nebo bych čekal od vás otázku, jak to, že
se ty dvě strany nemůžou domluvit, jak to, že to nejde opřít o vědu. Kde je věda? A to vám teda musím říct, že je opravdu děsivá věc a já to vnímám jako selhání, teda opravdu jako vědecký selhání, protože věda se často v minulosti mýlila. Dokonce to je její jako náplň. Ona se musí vlastně v principu mýlit, aby mohla překonávat ty omyly. Že? Ale někdy se chytá neuvěřitelných věcí. Třeba rasová teorie taky byla podpořena spoustou vědeckých prací. A teďka jako ty dvě strany spolu zápasící argumentují vědeckýma pracemi, ale bez ohledu na tohle téma genderový, nedávno vyšla velká studie, která sledovala kvalitu vědeckých prací. Víte, jak malý procento tam bylo těch, kteří prošli tím sítem, tou validizací? 25%. To znamená, že jenom 25% všech vědeckých studií, které je obrovské množství. Mají nějakou váhu. Mají nějakou opravdu, jako se dá o ně opřít. A 75% je nevalidních. A teďka, když si vezmete, jak vypadají ty, třeba například se neustále argumentuje tím, že děti vychovávané homosexuálníma párama, ačkoliv do toho nechci jako zapadnout do toho sporu, ale že to je podpořený vědeckými pracemi, a většina z nich vůbec není validních. Ale stejně se to stane klackem na tu protivnou stranu, která chce říct, pojďme udržovat tradiční rodinu, protože jenom žena může porodit. Jo. A tyhle ty dvě strany, každá vytahuje nějaký práce a vzájemně se bijou. A ta věda je úplně mimo. Ona se nedokáže vlastně, ona neumí pracovat například biopsychosociálně, přemýšlet biopsychosociálně, protože každou tu vrstvu obhospodařuje jiná skupina vědců. Jejich domluva je velmi obtížná. My lékaři studujeme úplně něco jiného než psychologové, ty zase něco úplně jiného než sociologové. Konkrétně u té genderové dysforie se stále argumentuje sociologickými výzkumy a průzkumy. A to nic proti nim, ale chytá to jenom tu sociální vrstvu té skutečnosti. A o té psychologické, to znamená té vztahové, nebo ona taky, ale o té psychologické, tam je úplně jiná metodologie a je mnohem obtížnější v rámci té pozitivistické vědy, tam se vůbec nevejde ta metodologie. No a pak jsou teda výzkumy na té biologické úrovni. Ale že by se to někdy dávalo, tak pořád je to buď a nebo. Nedává se to dohromady. Myslím, že strašně jako špatnou roli v tom sehrávají média, povrchnost a nevzdělanost novinářů, kteří někde vytáhnou nějaký výzkum, vůbec nerozumí kvalitativní, kvantitativní, že to byla skupina 12 lidí a teď se jim tam líbí nějaký jeden kontraproduktivní bod, hodí to do prime timeu, a už to jede, diskuze proti diskuze a už je to mele v těch médiích. Podle mě v tom média nevzdělanost a nezodpovědnost těch novinářů hraje obrovskou roli. No, já bych se jich trochu zastala, protože jejich věcí není být ve všech těch oborech vzdělaný. A já taky někdy narážíme na redaktory, taky bych si vzpomněla, kde já hrozně oceňuji, jak oni vedou ten rozhovor. Jo, že jsou fajn. Že já nepotřebuju rozumět, když přijde, to je stejný princip, když přijde rodina, tak já nebudu ten život za něj žít, já nevím, jak oni žijou. Ale když dobře poslouchám, tak můžu jakž takž pochopit, o co jde té ženě, můžu jakž takž pochopit, o co jde tomu muži a případně těm dalším i dětem a upozorňovat je na to, co běží mezi nimi a upozorňovat je buď na ty rozdíly nebo na ty spojky a to dobrý redaktor teda umí. Ale je pravda, že že je jich méně než těch druhých. A mi teď teda napadla, no zase se vrátím k tomu, k sama přijde rodina, do ordinace. A co vy teda s nima děláte? Ano, to je důležitá věc. Co s nima děláte a co je vlastně cíl? Jako zpevnit je, informačně vyživit, naslouchat. Co děláte s nima? Já nikoho nespevním. To nejde. Zpevnit se musíte, Marku, to je sám. Dobře, ale s váma, my to, když budeme povídat a vy mi provedete, ano. Tak já to udělám asi líp než... popisu práce je dobře se ptát. A ty otázky jsou pro vás, ty nejsou pro mě. Jo. Velmi obtížná je ta začátek, protože oni přicházejí s dítětem, který už je rozhodnutý a chce na základě informací ze své komunity, která je velmi přesvědčivá, získat hormony a co nejrychleji operaci. Odstranit prsa. Těm děvčatům, kterých je teda převážná většina, vadí prsa. Prsa jsou často jako symbol matky.
A oni nechtějí za žádnou cenu ty prsa mít. To dneska děvčata, který křičejí na lékaře, nedávno nám poslali takovou rodinu, kde to děvče dostalo první měsíčky a řvalo na lékaře, že chce okamžitě hysterektomii, to znamená odstranění dělohu, protože ona tohle nebude snášet přece. Jo? Tak to, jak ty děti vlastně nebyly zvyklí ani na nějaké překážky, na nějaké adaptace, protože všechno bylo k dispozici, tak možná, že dokonce i takováhle přírodní věc je úplně zaskočí. Jo? Všechno můžeš, myšičko, jasně myšičko, proto myšičko, co by si přála myšičko, ještě jedno myšičko. A když oni přijdou k nám, tak my vůbec nejsme ty, kteří určují, jestli jsou holky nebo kluci. Na to není žádný, na to je test jedině přes XY chromozomy, ale to není náš úkol. Oni to jim je houby platný, protože oni se stejně cítějí jinak. Oni se nějak cítějí a my je potřebujeme, nebo chceme získat pro rozhovory, abychom si společně mohli prohlížet celý ten proces, který se s nimi děje. A jaký to je proces? No, oni dozrávají. Oni vlastně potřebují projít tím, čemu my říkáme sociální porod. Když jsme to kdysi popsali v té knížce v roce 90, nebo 2004, když to vyšlo, tak my už ty první knížce... 97, ale už jsme psali nějaký článek. Ano, ale už tehdy jsme popsali, že porucha toho sociálního porodu může vést k tomu, že se bude zvyšovat množství těch dětí, které budou v nejistotě stran svého genderu. A opravdu se to teda naplňuje, takže to tak je a ty děti opravdu potřebují ten proces projít, jsou oprávněně nejistý, v nejisté době, kde ještě není jasný, co je mužství, co je ženství, protože my sami jsme to rozvrtali hrozně a z dost dobrých důvodů, já je vůbec nekritizuju ty důvody. Ty byly fakt dobrý, je potřeba s tím něco dělat. A ty děti se opravdu cítí blbě, my to uznáváme, ale současně chceme získat pro důstojný rozhovor nad těma věcmi. Takže vy se ptáte, co my děláme. Tak v té první chvíli musíme reagovat na to, s čím oni přišli. To znamená, pokoušíme se vyznávat v tom, co tam ten příznak, a v našich hlavách je to příznak, je to symptom, tak co tam ten symptom vlastně znamená v té rodině. Jestli se tam o něm dá nebo nedá mluvit. Když to přeložím do srozumitelného, promiňte, takže to se probíhá, chci být holka, chci být kluk, a vy říkáte, dobře, to je nějaký projev, a teď vy se snažíte dobře ptát, aby se zjistili, co k tomu vedlo, že se tohle stalo. Víš, co druhý, co to dělá s ostatníma lidma? Co k tomu vedlo, to je trochu, ještě moc složitá otázka. Ale co se děje, jestli vůbec oni třeba přijdou s tím, že se to dověděli, že ta holka už o tom 3 roky uvažuje a rodiče se to teď dověděli, jsou vyděšený a přijdou. No tak zjišťujeme, co se to tady vlastně mezi nima děje, co si kdo o tom myslí. Mm-hmm. Teď je to hrozně křehký, protože ta holka se brání, trvá na tom. Oni nechtějí jí poškodit, nechtějí do toho jít tím razantním způsobem. Dokonce dneska už ani ten otec většinou úplně mlčí, protože by to šel razantně, ale vidí, že by to nepomáhalo, už s tím má špatnou zkušenost. Tak teď ta matka pláče, je taky nejistá. No takže je tam chaotický, emočně rozvrkočený nebo rozladěný systém. A do toho my jenom klademe otázky, aby oni si uvědomovali, co se s nimi vlastně děje, aby to začali pojmenovávat. A jak dneska si lidi málo povídají o jako psychických prožitcích, jako materiální a tak jako o informace všelijaký a tak na té sociální úrovni, ale o těch psychických prožitcích si málo povídají a nemají proto ani slovník. Takže takhle to začíná, že si vlastně bavíme o tom, co ten příznak, se kterým přicházejí, ale já už tam mám připravený, nebo dneska už po těch 3 letech, co si to prohlížíme, tak jsme si čím dál jistější, že naše optika té sociální dělohy prostě platí. Samozřejmě, že tohle je jenom příznak jako každý jakýkoliv jiný příznak, že se to hodí. A takže už, když získají oni důvěru, že můžou v tom našem prostředí s náma, že nám můžou důvěřovat, že je nebudeme předělávat, že záleží na nich, jak oni to chtějí, ale že jim dopomáháme k tomu, aby si líp uvědomili, co se s nima děje. Tak když vznikne ten pocit bezpečí, tak oni už si začnou taky klást otázky a my zase ty otázky zmnožujeme, ale už jdeme trochu zkratkama v těch otázkách.
Protože mě například zajímá, jestli takovýhle dítě visí, zůstává příliš dlouho ve vztahu s maminkou. Jestli vůbec ten vztah s maminkou byl naplněný. Jestli se vyvíjí, jestli oni dvě spolu prožívají to, co je v adolescenci toho dítěte. To, co by se mělo stát. Ano. A nebo jestli už maminky bylo dost, takže už je čas, aby to mateřství se tam zavřelo, protože holka už je 17letá, 18letá a vymýšlí si, že teda, nebo má pocit, že by se jí víc dařilo v tom mužském tělu, protože se cítí špatně, dokonce se třeba přes sebe poškozuje, bere už nějaký antidepresiva, obchází nějaký doktory. Tak jestli už tato holka nepotřebuje toho tátu, který je úplně bezmocný a neví, co má říkat, tak radši mlčí, nebo radši ani doma není, protože si s tím vůbec neví rady. A tak jestli jak to vlastně s tím separačním procesem je, v které fázi toho sociálního porodu, asi tak oni jsou. A těma otázkama to takhle ohledáváme. A když... Promiňte, kdyby nás někdo poslouchal jenom tenhle díl a nevěděl sociální porod, jak to je, tak si musí najít to díl, kde to je. Rozumím, ale jde o to, že vlastně já v tom vývoji, není to tak, že tady by stala máma, tady táta, ale vlastně neustále je to interakce mezi nimi a ještě vlastně v nějaké fázi přibližně, nevím, mezi 10, 13 pozměnil autobus, se motají kolem maminky a sosají vzorce mámy a potřebují tam nějaké věci získat, když se nasosají, jdou k tátovi a od něho nasosají a vy mluvíte o tom, že tam v těch procesech něčemu nedošlo, nebo tam bylo moc, nebo málo a vy to snažíte rozklížit. Zkusíte to představit jako řeku, a ještě divokou řeku, nebo ne tak úplně divokou, ale kde jsou nejméně dva jezy. Udělat tu řeku. Já jsem taky dlouho jezdila na vodě, tak možná, že já nevím, jestli máte tu zkušenost, ale ten jez může být velká sranda, protože tam z toho voleje, kde už je nuda, tak najednou se začne něco dít a když taky na té lodi umíte jezdit, tak tím projedete a těšíte se na to a projedete tím rychle. Ale bacha na to, když ten jez je zavřený, nebo ta šlajsna, když je zavřená, tak je to velmi nebezpečný, protože pod tou šlajsnou je takzvaný vracák a tam můžete zůstat, tam můžete tam opravdu uhynout. Takže a na těchto jeden ten jez si můžeme představit, že je to, co se má stát s tou maminkou, a ne takhle, jak to ukazuje, ale prostě furt se to tam mele. Ano. A ten druhý jez je to, co se má stát s tím tatínkem. A teď jako rozlišit, do kterého vztahu vlastně ten symptom patří. Jestli ta genderové, nebo to, že se cítím špatně ve svém těle, tak jestli jednak je to úplně normální v tom dospívání, ukažte mi nějakého dospívajícího, nebo jestli vy, nebo já, tak jsme se furt okukovali, jestli jsme v pořádku a nebylo to jednoduché, takže to úplně normální, cítí se špatně ve svém těle v tomto období. Ale všeho moc, když je něčeho moc, tak je toho příliš. Že? Takže to, že jsem v pořádku ve svém ženském těle, tak k tomu fakt mám tu mámu. A když ta máma se sama necítí dobře ve svém ženství, tak kde to mám brát? A když to potom přijde, a když tohleto se naplní, takže možná, že i tenhle ten stav, kde ty děti dostanou tu nabídku, že ten vztah by bylo možný, nebo že ten špatný stav je možný řešit tím, že třeba se přeoperuju, tak pak budu šťastnější. Tak a tahle nabídka je velmi problematická. Tak když se to s tou mámou naplní a můžeme jet zase chvíli po voleji, anebo dokonce hned za dalším rohem je teda ten druhý jez, tak tam jde o něco jiného. Tam jde o to, že já jako žena a cítím se dobře jako holka v tom lepším způsobu, tak jak já to budu mít s těma chlapama? No a táta je jediný sexuálně bezpečný chlap na světě, pokud je jen trochu normální. Takže tam já se učím s tím tátou vycházet a říct mu třeba, no dneska se cítím jako židle, on řekne bezvadný a řekne to po mužsku. Takže ona se učí taky vycházet s tím tátou, aby ho jednou zase mohla opustit jako dospělá. Já to potřebuji doplnit, protože ten pohyb k tomu tátovi
je komplikovaný právě tělesnýma znakama. Jakmile vyrostou prsa, tak ten táta, který do té doby prostě tu holku houpal, poskakoval s ní, mazl, prál se s ní dokonce, nebo prostě s ní byl na blízko, klidně, bez problému, tak najednou má cítí ty prsa, ta holka cítí ty prsa svoje a ten táta stuhne doslova, protože ty síly tabu, který nám právě, když říkáš, že když je aspoň trochu normální, to znamená, že jsou síly tabu, které brání tomu, aby se náhodou, nedej Bůh, nenaplnil ten sexuální vzorec, který my na to ženské tělo máme. Že jo? A teď to znamená, že ta holka, a to jsme přece slyšeli od nich dávno, ještě než jsme byli zavaleni genderovou dysforií, oni říkají někdy, já jsem najednou měla pocit, že on chtěl syna. To jsme někde říkali. Ano. To minule. No ano, říkali, protože ty holky to prožívají a najednou to tělo se stane překážkou a teď tak je může napadnout. Tak já jsem vlastně asi kluk, nebo bude to lepší, když budu kluk. A to ten táta je jenom zástupce toho mužského světa. Ten táta je takový prostředník, abych já, když je mi 14, 15, 16, tak abych taky byla si jistější s těma stejnýma vrstevníkama, klukama, který to na mě zkoušejí. Já tomu nerozumím, oni tomu nerozumějí. Teď tím je normálně charakterizovaný to dospívání, že se to všechno hledá. 3 věci mi napadají. Jedna z nich, měl jsem maminku na semináři, která vlastně byla nešťastná, že dcera je lesba. A se jí snažili vysvětlit, že ona byli rozvedení, že on nejí vztah tátovi a že si ten vztah nacvičuje s holkou. A jí se strašně ulevilo. A tak se to přesně stalo. Že? Druhá věc, zase na semináři jsem měl tátu, který byl nešťastný úplně z toho, měl 2 dcery, 15 a 7. A přesně to, co popisujete vy, on je houpal, on si s nima prál všechno a najednou s tou starší nemohl. A ona mu začala smrdět, že? A on byl nešťastný, že je špatný táta, že ona vypáchne, jí pořád cítí z pusy, on jí napomínal. Tyhle technicko-operativní věci do toho stoupily a nerozuměl tomu, že jo? A ženským za to začnou páchnout kluci, mají špinavé ponožky a je to strašné. Takže ta odpudivá síla. Na jedné přednášce jsme zažili strašně jako dobrou, hutnou diskuzi, kdy tam se někdo postavil jako chlap a říká, prostě to bylo pro mě strašně těžké. Já jsem si rozuměl s maminkou, táta prostě pil a mlátil nás. Ano, tak. No. A já jsem s ní vařil doma. My jsme si hodiny povídali. No ale kvůli tomu já nejsem prostě... Normální. Nechci být prostě holka a to je boj. A narostly mi chlupy na nohách a já jsem byl, jestli říkal okukol, my jsme chodili do basketu a tam byly holky, já jsem tam nechtěl chodit. Tak jsem si kupoval tepláky. Že to je prostě, a dneska v tom, jak je. Internet snadně dostupný, všechno na jeden klik, nic není problém, tak najednou se potkám s tím, že to tělo mi narostlo, já si s tím nevím rady a že musím bojovat, že jo. No, tak já řeknu, to nejsem já chci být máma a už to jede, že? Tam je ještě jeden důležitější faktor, který si myslím, že i my sexuologové jsme přehlídli, protože třeba například význam pornografie si naše sexuologická obec chválila v tom už je to léta, když se začala produkovat pornografie, protože měli za to, a dokonce se to i prokazovalo na nějakých studiích, že se to snižuje napětí těch lidí, kteří jsou deviantní například. Jo? Že když mají možnost si ulevit jako na základě té pornografie, což je teda ovšem docela sporný efekt nebo sporné dobro, protože na druhé straně jsou děti vystaveny v obrazům, který dřív nebyly dostupný. To znamená, že děvčata ještě než vůbec dospívají, už vidějí, jak vypadá chování lesbický. A nebo kluci vidějí, jak vypadá homosexuální vztah nebo interakce. A navíc se ty společnosti snažíme dělat to dobro tím, že všechno je to přijatelné, všechno to je v pořádku takhle, ale ty děti nemají rozum a nejsou zralí na to, aby byli už heterosexuálně rozvinutý. A když oni procházejí těma obdobíma, děvče v první fázi toho sociálního porodu je homoerotický vztah s matkou, velmi silný, je přitahovaný děvčatama, tak oni si velmi často vykládají tenhle svůj vztah s kamarádkama jako lesbický, protože už viděli. To je to přirozená fáze. A dříve to nenapadlo vůbec. A já to říkám proto, že samozřejmě, že existuje homosexualita, samozřejmě, že se s ní pak nedá nic dělat. O tom žádná diskuze. Ale pokud je to fáze vývojová, tak
A pokud teda odborníci nemají ponětí o sociálním porodu, že tam tyhle fáze existují, no tak potom samozřejmě dělají, že je to něco, co neexistuje, no, že to prostě není možné a že je potřeba to jako potlačit jako myšlenku, že by ty děti mohly být nějakým způsobem zafixovaný v nějakých z těch fází a to, že by mohla být podstata, která zrovna toho jejich nezralého stavu sexuality. Jo. Vlastně to nezralý stav sexuality, protože nezralý je heterosexuální, protože ten je plodný. Ale to, když dneska řeknete někde, tak vás utluče. To jak? Oticíte granát, on moje toho dítě. Prostě vás utluče ta veřejnost, myslím především aktivistická. Jo. Ale víte, kam to dospělo? My jsme si mysleli, že to procento těch homosexuálních jedinců je prostě stabilní. To se tvrdí 4% a to je všechno. 1 až 4% u mužů, 1% teda u žen třeba, nebo nějak to je tak a podobně. No a co myslíte, že když dělali ty čerstvý výzkum na nějaké vysoké škole, na nějaké univerzitě ve Spojených státech? 40% studentů této školy je aktivních v to LGBT, protože oni se zahádají. To je kvalitní výzkum. Kvalitní. To je kvalitní výzkum. No nevíme o kvalitě výzkumu, ale prostě, a když někdo z těch vědců publikuje nějakou opravdu jako zajímavou věc, jako třeba Littmanová popsala, nebo zkoumala asi 260 rodin, kde došlo k té genderové dysforii velmi rychle, takzvaná rapid gender dysphoria, tak se ukázalo, že až 80% těchto dětí okamžitě přestalo komunikovat s nejbližšími kamarády. Komunikuje jenom s tou webovou jako skupinou nebo internetovou. A popsala řadu vlastností těchto rychle vzniklých genderových dysforií a uzavřela to tak, že jako uzavřela podezření, že jde o sociální nákazu, která se takhle může zesilovat. Ale ten článek, který vyšel ve solidním časopise, vědecky dobrá práce, musel být stažený pod vlivem ty aktivistický toho tlaku. Takže to je vlastně potom šikana, která jako, nebo opravdu doslova lynč některých vědců, kteří když něco začnou jako tvrdit, tak je lynčuje ten aktivistický svět a velmi rychle. Já jsem četl moc hezký článek, kde tam popisoval jeden psycholog z Ameriky, ze Spojených států, že hezkou úvahu. No, uvědomte si, že mnoho neziskových organizací jsou normální firmy. Oni počátek byl dobrý úmysl, chceme něco prosadit, ale oni potřebují mít místnost, platit nájem, auta, zaměstnance. Oni to vyřeší něco. Taky jsem to četla, no. Jo, ale potřebují fungovat dál, tak se bavíme nové téma, že jo. A díky bohu zdravé, nezdravé, ale pak jdou znovu dál a znovu. A vymýšlejí potom už tyhle věci. A dneska taky setkávám se s tím, že vlastně já už někdy jako se hlídám, že si kontroluji, co vlastně říkám, aby nebylo z toho zlé a dívám se za 2 rohy a říkám, krucinál, takhle prostě odmítám se jako vyjadřovat. Toto opravdu to vede někde až do absurdy. No, a v tomhle všem, ale zapomínáme na to, že ty děti, které tohle prožívají, jsou opravdu opuštěný. Jo. Dokonce si myslím, že ty, kteří jsou opravdu jako opuštěný, nebo kteří to mají velmi vážně, takže dokonce se ani nespojují s nějakými aktivistickými skupinami, jsou na ně naštvaný. Takový ty opravdoví transsexuálové vidějí, jak jim to škodí, ta politická aktivita. Takže my bychom taky neradi se nechali jako zatáhnout do nějakého politického boje. To k ničemu není. My se musíme starat o ty děti, které jsou v zoufalé situaci. Ta opuštěnost je výrazná, má určitě mnohem víc důvodů, ale ta opuštěnost taky vzniká tím, že se rozpojují ty generace. Ať už je to třeba rychlost toho světa, nebo že doma se spolu nemají vůbec čas bavit, nemají slovník pro to, aby se spolu bavili. Takže třeba ten příklad, že v tom vztahu se nedaří to, co je potřeba, aby prošlo s dospělou mámou a dospívající dcerou, aby tam prošlo, tak když se tohleto nedaří, když ta máma třeba je moc zaměstnaná, nebo co já vím, nebo jim tam z nějakých jiných důvodů nejde, nebo sebou moc jako zaujatá, když se rozvádí, nešťastná a tak co udělá ta holka? A těch vrstevníků je čím dál víc, tak ty děti se trhají od těch dospělých. Předčasně. To ukazoval ten výzkum a tak v té praxi je to taky vidět. Tak se trhají od těch dospělých a ty funkce, které mají dospělí, to znamená matka nebo otec především, ale i ty další dospělí,
tak si ty děti nahrazují těmi horizontálními vztahy. To jsou ty všelijaký, teď jsem měla nedávno pacientku, která měla hrozně velmi intenzivní vztah se svojí kamarádkou. Organizovali takový bezvadný, jako pro malé děti, nějaký tábory a tak. Fungovali jako dvojka hrozně dobře, ale taky se sobě svěřovali. Respektive ta moje pacientka se tý druhý svěřovala. A najednou se jí stalo, že ta už toho měla dost, už to nemohla uníst, protože šla jako do velkých detailů. Respektive vlastně ji používala tu kamarádku taky trochu jako takovou přirozenou psychoterapeutku. To, když ta holka k tomu, ta kamarádka k tomu nemá nějaký výcvik nebo něco, tak to je hrozně zatěžující. Tak ona řekla, že už toho má dost a ten vztah přetrhla a tahle holka se úplně rozsypala. A protože už ke mně nějaký čas chodí a protože taky vím něco o jejím vztahu s její maminkou, která byla těžce nemocná a tak já jsem stačila říct, poslyš, ale tohle bys potřebovala od mámy, viď? A ona moc dobře věděla, o co jde. Protože ten vrstevník nemůže ty funkce těch rodičů, nemůže nahradit, ale když není zbytí, no tak se do té funkce hodí kdokoliv, kdo se namane a ty děti si to teda, a když je jich takhle ještě víc, tak si to... Je to lepší než nic, tak si tyhle ty funkce se přenášejí na ně, ale je to nad jejich síly. Tak já to vlastně využiju, vrátím se do té ordinace k vám, že vy jim kladete otázky, aby si uvědomili vlastně, co se tam děje, aby se v tom vyznali, aby spolu mluvili. A ten cíl je nechat to dozrát nějakým způsobem. Získat čas. A když to dozrajou, tak to pojmenuju. Ale ne dřív. A pak ať se rozhodujou sami. To nemůže rozhodnout nikdo jiný. Ale ať už jsou zralí. To je ten účel. Vy se jim snažíte prostě v tom pomoct vyznat a získat čas, aby to dozrálo. Kdybych to pojmenovala příliš brzo, tak se zašprajcuju, protože to přece není možný. Ale když to nechávám dozrát a oni jenom proto nemají potom pojmenování, tak jim to pojmenování nabídnu. A tam potom dochází k tomu těm momentům, že to dává smysl, protože není důležité, aby to bylo dobré nebo špatné, ale aby to dávalo smysl. Pardon. A víte, co je na tom nejtěžší, na tom postupu? Nechat to rozhodnutí opravdu na tom dítěti. To je nadlidský úkol. Nadlidský úkol. A chce to vážně. To znamená, že já mu to slibuju, ale taky to opravdu za něho nerozhodnu. To je strašný, protože já ho tím opustím. A když bych to za něj chtěl rozhodnout, tak jsem zase v té pozici, že to je podle někoho. On to musí sám najít. A tak se tedy zeptám, a jak to obvykle s těmi rodinami, které máte, dopadá? Jak to dopadá nejčastěji? Že oni tím projdou, pochopí to, pojmenují to. Je to drama. Tam efekt. Je to drama a je to příliš krátká doba na to, abychom někdy výjimečně můžeme být svědky toho, že to vyšumí. Prostě to dokonce ani nejde o rozhodování těch dětí, ale prostě jednoho dne. Jak to přišlo, tak to odejde. Tak to zase odejde. To znají i ostatní, no, i další kolegové, takže vědí, že ta genderová dysforie má tuhle taky dobrý efekt, ale nelze dopředu odhadnout, kde se to stane a kde ne. A ty děti se extrémně bojí toho, že někdo jako nějak zmanipuluje, že někdo jim vezme ten jejich dobrý cíl změnit pohlaví. A takže proto jsou tak jako těžko k nějaký práci získatelný. No, nezapomeňme taky, že se bavíme o našich pacientech a že je mnohem větší počet stejně starých dětí, kteří žijou ve stejném světě a do naší ordinace nikdy nepřijdou. A tam bych si tipla, že to taky všelijak zkoušejí, že si ty holky naše vnučky chodily v takových hádrech šílených, mužský kalhoty, asi 3 mikiny, jako jedny Vánoce jsem nakoupila. A XXL, aby nic nebylo vidět. Ale já tomu říkám Ježí kožíšek. Já jsem jim to hrozně pochválila. Vypadali strašně. Jako na ženskýho na tom nebylo vůbec nic. Jsou krásný. Ale já jsem si byla jistá, že mají dobrý rodiče. Že tím projdeme prostě. A že to ženství schovávají, když ten svět se chová tak neurvale. To je úplně úžasný, jak je ta
pohádka o myším Jo, kožíšku. a ty holky my známe, že jo, ty mikiny, rozpuštěné vlasy, kanády na nohách, že jo. No ale je to vlastně podobný i v tomhletom tomu, k čemu se dospěli kdysi s těma poruchama příjmu potravy, když jsme přišli, a opravdu to byl pro nás velký objev, že tím vlastně procházejí všichni. To je hrozně divný, protože přesně léčí se jenom některý. No ale to jsou ty, kteří v tom uvíznou. Ale ten proces toho sociálního porodu, ten je pořád stejný. A ta otázka těch dětí, proč nám dřív vypadaly jako mentální anorexie, mimochodem i dneska pořád jsou. Protože to je ta první myšlenka, která je napadne, když zjistí, že to jejich tělo je zradilo. Že přestalo být dětský a změnilo to chování světa k ním. Takže oni, první nápad, který je, že přestanou jíst a prostě ztratí znova ty ženský znaky, ke kterým je to nutilo. Jo. A dneska si řeknou, no tak asi jsem vlastně kluk, tak já to teda musím nechat předělat, no to je hrozný. Teďka se s tím musí smířit. Možná 2 roky to melou jenom sami v hlavě, než si to jdou prosadit. Když si to pokusím shrnout, tak první věta, která napadá, procházejí tím všichni. Ano. Druhá, akorát někteří v tom uvíznou. Když třetí věta, je dobré si sednout a mluvit spolu, abychom tomu porozuměli, abychom získali čas, aby to dozrálo. A ta poslední věta... Představujte si, že ta promluva je hladká. Ne, tak to ne. To je divoká voda. My jsme poučené opice, my trošku se jako tady bavíme už jako... A poslední věta, která jsem byla na začátku, je, ale něco přesto pořád platí. Některé věci přesto pořád platí. Povinnosti vstáváme, děláme, si Franta nebo Jirka, ten úkol takhle bude. Ano. Tohle říkáme těm učitelům. A mimochodem ještě maličkost, teda doplním k tomu, co říkala Lída, to není náš vymysl s těma vazbama přenesenýma od rodičů na ty vrstevníky. To už popsal Gábor Maté s Neufeldem, to jsou kanadští kolegové, kteří to publikovali. Bowen v rodinné terapii. A Bowen jako psychoanalytik. No, ale že už popsali dřív, že ty vztahy jsou strašně důležitý pro ně, samozřejmě ty paralelní, pokud ovšem fungují taky ty rodičovský. A to, co se děje, a to, co popsali ty Kanaďani, tak je, že se to stále častěji odpojuje, ty děti se napojují už třeba kolem 10 let, nakonec se k tomu taky sami vychováváme a máme je k tomu, aby byli úspěšní v těch svých skupinách. No a oni se tam snaží být úspěšní, ale existuje práce, která ukazuje, že nejčastější katastrofa, která vede k pokusům o sebevraždě, což se podezírá, nebo to se říká, že se týká hlavně těch genderových dysforií, že se často sebevraždějí, no, nebo se pořezávají, to je taky velmi častý, protože se necítí dobře, tak najdou nějaký způsob, jak se zlepšovat, tak ten důvod, pro který to dělají, tak nebývá to, že se cítí špatně ve svém těle, ale to, že se cítí špatně v těch vztazích s těma vrstevníkama. Tam dochází k těm zradám, tam dochází k těm nehodám, ale pokud mají dobře nastavený vztahy s rodičema, tak ty rodiče to dokážou kontejnovat nebo ošetřit, ale jakmile tohle tam není, tak ty děti jsou úplně zoufalí. Mně se strašně líbilo, když jsem se díval na tu vaši přednášku, že najednou je to tam jako cinklo do uší, že to se všechno samozřejmě děje, to přirozené, ale nesmíme zapomínat na ochrannou část nebo ochrannou funkci rodiny, že ta rodina nás chrání, ochrání a že tohle si tam všechno může dít. Ty jsi to řekl, když tam mám mámu a tátu a můžu se k ním vrátit a můžeme občas Pokud důvěřuji těm, tak já tím projdu prostě. A oni mě dneska často nedůvěřují. No, a to jsme se o tom bavili, že ta hranice mezi vnějším a vnitřním světem je strašně silně narušená. To jsme se nedostali k transgeneračnímu předávání, toho dozrávání a ty rodiče, kteří takhle nedávají tu ochranu svým dětem, tak velmi pravděpodobně nedostali sami a nemají sami dokončený svůj separační proces. A když takhle to běží ve 3, ve 4 generacích, tak není divu, že se to rozpadá. Ale už mluvíme dost dlouho. Já jsem teď jenom chtěl říct, já mám pocit, že máme hotovo. Jo? Že jsme to... No je toho spoustu, co jsme neřekli, ale já bych řekl, že jsme toho řekli i tak dost. A to je asi nejlepší na závěr. Máme? A možná lepší je, aby to dávalo celý smysl, než abychom řekli všechno. Aby to bylo provázané, protože ono to je vnitřně konzistentní. Jako život je vnitřně konzistentní. Děkuju. No my děkujeme. Máme to.